Dobrý den, vítejte v Na vaši specifickou žádost natočíme ještě jedno video a to se týká nastavení zvuku při spuštění Windows 10. Ano, dá se to stále ještě nastavit a stačí jít opravdu tady do startu, dále do nastavení. A povětšinou se tyhle ty záležitosti týkají takzvaně přizpůsobení, to znamená tady do přizpůsobení a my půjdeme do motivů. V rámci motivů pak po aktualizaci, myslím, anniversary update, no možná creators update, se zobrazuje kompletní nastavení motivů a dají se dokonce získat i další motivy ze storu. Nicméně my tady půjdeme na zvuky, výchozí nastavení, kde se dá ve spodní části dát přehrát zvuk při spuštění systému Windows. Ostatně dá se také nastavit, že naopak Windowsy žádné zvuky vydávat nebudou, takže se dá třeba nastavit bez zvuku jako zvukové schéma, to používám jako příkladu já. Jak dám použít, tak při každém spuštění bude klasická hláška nebo klasické takový ten zvukový motiv, který se používá. Tak to je všechno. Bylo to rychlý, ale myslím, že to stačí. Zatím na viděnou. Jestli hledáte i pokročilejší témata, jako jsou například makra v Excelu, úprava grafiky či jiná pokročilá videa z oblasti Office, Windows nebo třeba NASu, mohla by vás zajímat EduTV Premium, naše prémiová videa ve formě předplatného. Podívejte se na start.edu.tv.cz a zjistěte více. A kam teď dál? Líbilo se vám to video? Tak nám dejte like a přihlašte se k odběru, ať vám žádné další neuteče. Vydáváme je totiž pravidelně. Doporučuji také video, které vidíte dole. Je to jedno z těch našich posledních. Na našem kanálu ale najdete desítky témat, tak se pojďte vzdělávat.